Ahoj, dobrý den, je tady další týden živě s Davidem. A s Kubou. O čem to dneska bude? O třeba webových diskích. Ano, v týdnu velká diskuze, něco se dělo na OneDriveu. Ano, a takového nečekaného. Ano. Hodně nečekaného. Tak se nechte překvapit. No jasně, no a potom si dáme sušenky. Sušenky. A čaj. Tak co se na tom OneDriveu tedy stalo? Hele, úplně neuvěřitelná věc. Co bych čekal od webového disku roku 2015, že se změní třeba ohledně parametrů a cen a tak? No já vím, pamatuju si, že OneDrive byl společně s předplatným Office 365 naprosto neomezený, to znamená, že se tam mohl hrát terabajty, petabajty dat. Takže bych čekal, že se něco stalo třeba i s těmi nižšími tarify, že třeba za $2 dostanu teď neomezenou kapacitu na OneDriveu. Je to tak? Ne. Naopak, ty neomezené tarify se teďka zase zaříznou a budou omezené. Ach, tak. A ještě, aby se to korunovalo, tak ta kapacita zdarma, která tě má k té službě nalákat, tak se skrouhne na třetinu. Takže na nějakých 5 GB, pokud se... Ano, z 15 na 5. Jo, a neomezené už není neomezené, to víme, že ho z těch reklam. Ano, ale to není rok 2015, je tak rok 2010, když OneDrive začínal. Nebo to není žádný rok, to tady v podstatě ještě nebylo, aby nějaká taková služba, jo, která je tak jako v rozpuku a snaží se nalákat nové uživatele, aby ty parametry naopak takhle jako škrtila a snažila se je spíš odlákat. Že? Ano, kód u webdisků, kde prostě když už něco nahrajete, tak předpokládáte, že to tam sakra máte. No. Ale teď jsme se dozvěděli, že sice ty data tam jsou i poté, co Microsoft snížil tu kvotu, nebo sníží, protože bude snižovat na začátku příštího roku, ale už říkal, data, která tuto kapacitu překročí, ta stávající data, vám nesmažeme, ale tedy aspoň následující rok. Otázka, co se stane poté. Pokud je tam někdo bude mít opravdu terabajty domácího videa ve Full HD, 4K, nevím, co z čeho všeho, tak to bude docela nepříjemné. No a to, kdyby si třeba řekl jako fajn, tak je to nějaký startup, jako, který teda začíná zjistit, že na ty kapacity prostě nemá servery, že krachuje. No tak prostě jako holce pokrčíš rameny, nějak se s tím do toho roka vypořádáš, přehraješ to jinam. Ale Microsoft, který tady se neustále dokola chlubí, jak má svoji infrastrukturu Azure úplně skvělou a opravdu zatímco před lety to byl jenom Google, tak dneska myslím Microsoft je v těch datacentrech srovnatelný, má je po celém světě, tak se opravdu divím, že dělá takovýhle rozhodnutí. No. Já jako když jsem tak jako studoval, co se vlastně všechno mění a k čemu to spěje, tak už se zase tolik nedivím, protože všechny ty akce kolem OneDriveu mají jediný jasný cíl, dostat víc lidí na Office 365. Ano. Naprosto jednoznačně. Co máme za změny? Ruší se tedy, nebo ty neomezené tarify, tak to s tím ještě až tak tolik nesouvisí, protože to bylo odůvodněno tím, že to lidé zneužívali někteří. Mm-hmm. Že se tam prostě hrnuli stovky terabajtů nějakých filmů a všeho možného a že naprostá většina lidí tam stejně přes ten terabajt se ani nedostane, takže jako se to tady proti těm zneužívatelům takhle omezilo, tak dobře, tak jako sice Microsoft by na to ty kapacity mít mohl. Jistě. Ale tak chápeme. No, ale všechno ostatní tedy je vstříc Office 365 a lovením oveček. Takže máme tady třeba to snížení limitu z 15 na 5 GB. Mimochodem se ruší i ty bonusové limity, třeba když jsi nainstaloval tu aplikaci foťáku a nahrávání automatické na OneDrive, tak dostával 15 giga, ne? Nebo ano, kolik to si to zdvojnásobilo na těch 30. No, tak to už teďka taky nebude. Hmm. Tak to on ti to zruší. Ano. Ale když tam budeš mít v té bezplatné zóně víc než 5 GB dat, tak ti automaticky nabídnou na rok Office 365. Takže oni vlastně všem sníží s těm, kteří neplatí z 15 na 5, ale zároveň jim dají 1 terabajt. Ano. Ale jenom na rok. A budou po tobě chtít kreditku, aby ses tam zaregistroval, víš? Ano. A po tom roce, když se zapomeneš odregistrovat nebo neodstraníš tu kartu, no tak už se ti to naučtuje potom. Ano. Tak, takže OneDrive je v podstatě taková reklama na Office 365. Asi jo. Hele, další změny. Ruší se tarify 100 a 200 GB, takové ty mezistupně od toho free po ten terabyte, ale ty mezistupně s docela praktickými kapacitami, které se dají využít. Jo. Teďka se to sníží, ten mezistupeň tam bude, ale sníží se na 50 giga. Jenom doplníme, že pro nové uživatele, pak když máte přepatné 100 a 200, tak to pro vás nic nemění. Aspoň zatím. Ale je to těch 50 a 50, to už je
takový, jako tam už nedáš kompletní obsah svých dat, třeba tak, těch fotek a videí, tak, co máš. Je to víc než těch pět, to je pravda. Ale pak, když máte foťák, kameru, dneska každý má tady mobil, každý už začíná točit tady 2-4K videu, takže natočíš pár shotů. Prostě jako třeba neuděláš tam zrcadlo svého SSDčka třeba. Určitě, jo, a podobně, jo, tak je to takový omezující. A proto další motivace je pořídit si ten terabajtový Office 365, neboli to všechno dohromady, že jo. Ano. Takže to máš další takovou motivaci, no a v podstatě k tomu to míří, no, prostě prodávat Office 365. Tam je dobré to, že teda nebylo oznámeno, že by se měla nějak třeba zvyšovat cena nebo tak. Ano. Takže ta nejlevnější věc, co je v rámci Office 365, tedy tarif pro jednotlivce vyjde na nějakých těch 1900 ročně. Ano. A tím pádem na nějakých 158 korun měsíčně, když to rozpočítáš. A nebo když chceš měsíčně, tak teda 190 korun. Ano, a ty tady nemáš vypsané všechny ty konkurenční webdisky, a pokud vím, tak 1 terabyte i s Officem za tuhle cenu je zdaleka tedy nejvýhodnější nabídka ze všech. Naprosto, naprosto. To zůstává. To byl doteď OneDrive tím docela atraktivní, že právě v rámci toho dostaneš i ten software, jo, nejnovější teď Office 2016, to můžeš nainstalovat. A to bylo právě jako dobrý bonus navíc. Nehledě na nějaký skypový minuty, který stejně málo kdo využije, ale tohle to byl pěkný bonus. No a i bez něj to cenově byl zdaleka nejvýhodnější terabajt. Třeba Dropbox, tak tam dáš 2700 ročně, respektive 270 Kč měsíčně. U Google Drive to máš nějaký 300 měsíčně. iCloud taky 10 eur, tedy nějakých 270 Kč měsíčně. Jo, je to všechno oproti těm, řekněme, 158 korunám, když to rozpočítáš na OneDrive, tak je to takové docela lákavé, ten OneDrive. Ale zase, že otázka, kdo potřebuje teda ten velký terabajt, že? Ano, tak v praxi ho málo kdo zaplní, protože u toho neomezeného dřív, dobře, tam byla, dejme tomu, ta motivace, že tam opravdu lidi cpali všechny svoje filmové archivy, ten terabajt v podstatě mohou taky použít, ale nebude hrozit to, že tam někdo nahraje 70 terabajtů na jednoho uživatele, což takové případy opravdu. Ale vůbec, jo, běžný ten uživatel, ten terabajt, jestli ho vůbec využije nebo ne, ta konkurence teďka nabízí, že jo, takové, řekněme, rákavější alternativy, třeba ten Google Drive, tam máš ten 100 gigabajtový schod za nějakých 60 kaček měsíčně. Ano. iCloud to má 50 nebo 200 GB, jo, těch 200 vyjde na nějakých 80 korun. Jo, je to takový jako dobře odstupňovaný, když to OneDrive ti dá jako 5, 50 a tera. Ano, ano. A těch 50, který vlastně nahradí těch 100 a 200, ten bude stát taky ty dolary, takže bude cenově víceméně plus minus srovnatelný třeba s tím Googlem, který ale dává dvojnásobnou kapacitu. Stovka, takže to bude takový jako iracionální, aby si někdo vybíral na tento tarif, ale opět tím pádem je tlačen o to, ještě o to patru výš k tomu Office 365, co jsme už tady řekli. No jo, no, tak to bude takové těžké rozhodování pro ty, kteří právě neví, jestli by využili ten terabyte, tolik dat třeba nemají, jestli se jim to vůbec chce za to dávat a podobně, a teďka špekulovat a ceny a to, ale ono to není jenom o cenách. Že? No. Zdaleka to není jenom o cenách, kor dneska. Už jsme tady řešili, jakmile nahrajete na ten webdisk nějaké významnější množství dat, a tím nemyslím giga, 2 giga, třeba desítky giga dat, a kor přes ten internet, který většina tady Čechů ho stále má asymetrický, pomalejší. Tak, že se objeví nějaká další služba Y, která mě za tu kapacitu po mně bude chtít třeba méně peněz, už to nebude jako, nemusí to být úplně ten rozhodující argument, protože přetáhnout pak opravdu 300 giga dat z jednoho webdisku na druhý, jenom kvůli tomu, že ten druhý je o 15 korun levnější, to prostě není argument. Ale zároveň každý z těch webdisků vlastně umí různé funkce, takže nelze to srovnat, jak říkáš, jenom jo, z hlediska. A to jsou i ty uživatelské funkce takové, jo, že tamhle to umí sdílet z kontextového menu, tak taková jednoduchá jako blbůstka, ale hrozně rád ji využívám a podobně. Někteří to mají, kteří nemají, a rychlosti třeba taky na tom. Rychlosti se mohou lišit. V případě Google třeba, který používám já, tam jde zase o to, že ta placená kapacita na Google Drive je párovaná třeba s fotogalerií Google Photos, pak když na tuto fotogalerii budu nahrávat originály fotografií, třeba ravy ze zrcadlovek a podobně, že ano. No a zase ten OneDrive má výhodu v tom, že je integrován ve Windows 10, kde ti to přímo se vybízí, využívej to.
podobně. Zmínili jsme i iCloud, ten je zase prostě ten je, a samozřejmě, že iCloud bude asi zaujímavé z 99,9% uživatelů, kteří mají jablečné počítače. Přestože je tedy k dispozici. No, ale je tady ještě spousta alternativ, takových těch menších startupových, nebo i zavedených, ale prostě už nějak vyprofilovaných. A jsem tak jako koukal a myslel jsem si, že třeba to bude jako nějak brutálně levnější nebo něčem jako nějak atraktivnější, ale člověče ani ne, ono je to všechno tak srovnatelný. Tak levnější bych neřekl, ono hlavně já mám vždycky problém s těmi, ale s těmi startupy proto, protože pro ně je to vlastně ten core business, oni nic jiného nemají, čili když selžou v tom, tak selže celá služba. To je jako a na druhou stranu celá služba se může o to víc rozvíjet, můžeš tam mít fakt jako vychytávky, které nějaká korporace nenabídne, protože jí zase o tolik jako nejde, ale nemá tolik. Je otázka, jestli drive na inovace. Ano, já si myslím, že z těchto, ale se to podařilo v podstatě jenom Dropboxu, že byl prostě takový ten první velký a ty ostatní jenom poběrkují a já bych k ním prostě neměl důvěru, protože nemám jistotu, že opravdu za rok, za dva neskončí. No jo, no, ale teď vidíš, že i když máš OneDrive, tak za rok, za dva ti skromnou kapacity. Ano, ale asi nehrozí, že by OneDrive teda úplně zcela rušili. No. Jako ano, ten extrém pořezali, mrzí mě, že snížili tedy tu bezplatnou kvotu, ale tak hold. Co naděláme? No jo. Tak jsem si zrovna přinesl čaj a dal bych si k němu nějakou sušenku. Ne, já právě jsem čekal, že doneseš mísu těch cookies. Ne, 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 ale dal bych si k tomu teďka. Dal bych si cookies, ale já jí mám hromadu. No. Typl bych si, že i několik set tam vedle v notebooku, no. Opravdu dones. Já myslím, že jich máš taky tolik, ale oni nejsou moc k jídlu. Co to když elektronické sušenky. Ano, ale všichni teďka o nich víme, ano. Dost intenzivně o nich víme, protože nás na to upozorňují všudy přítomné banírky na webech. Ano, ano, ano. Ano, může za to, hrozně se to tak jako dobře říká, může za to Brusel a Evropská unie. Ano, ale tak je to tak, je to opravdu tak, ale krásné je to, že přestože o takzvaném sušenkovém zákonu nebo vůbec tady o těch lištičkách se mluví relativně krátkou dobu posledních pár let a v praxi ty lišty na těch webech vidíme, řekl bych, poslední rok v nějaké větší míře až teď to teprve tak se pořádně rozjíždí. Ano, rozjíždí a proč? Protože Google řekl, že kde nebude tahleta lištička, že jo, tak tam nebude AdSense. Takže ano, on se tím vlastně chrání také. Ano. Jde tam o to, že Evropská unie zmíněna rozhodla už před dlouhými lety, to může být pro lidsko překvapením, že se ty lištičky zobrazují, to je dáno v podstatě směrnicí, která byla schválena už v roce 2002, pak prošla různými novelami a tam je jeden odstaveček, který si můžete přečíst ve čtvrtečním článku na Živě, který tvrdí, že jakákoliv data, která vlastně k nám do prohlížečů putují, tedy od těch poskytovatelů, myslím od vydavatelů, a jsou to informace, které jsou jaksi nad rámec funkčnosti toho webu, čili nemluvím o kódu té webové stránky, ale právě třeba o nějaké textové informaci, která je uložena v té sušence a uloží se v našem prohlížeči, tak já jako ten majitel počítače, jako ten surfař, uživatel, s tím musím být srozuměn a musím s tím souhlasit a mám mít také právo to odmítnout. Mm-hmm. A tento text, nebo z tohoto textu, této prehistorické směrnice, z hlediska tedy stáří internetu, vychází celá ta legislativa, která mezi tím trošku jako se ještě nafoukla, že jo, a je postupně implementována, funguje, platí. Tak na základě toho právě tady máme ty lištičky, ale můžeme v praxi říci, že ta směrnice vešla v platnost už v roce 2003, takže 12 let jsme tady vlastně všichni porušovali pravidla. Myslím si, že drtivá většina webu je porušuje nadále, jo, že vidíme, sice něco porušujeme, může to být i kriminalizované, tam jaksi pro komerční hráče ty pokuty tam jsou zakódované, ale jaksi nikdo to zatím nějak nebere moc vážně. No. Takže oni spíš to nakonec vynutí Google tady třeba právě tím, jak říká, že chcete-li mít AdSense, tak musíte mít. V podstatě, že jo, AdSense je právě jeden z těch hlavních důvodů mnoha provozovatelů webů, že AdSense Analytics, tedy je tady služby od Google, které právě pracují tady s ukládáním těch dat, tak a v podstatě jako kdyby sledují ty uživatele, že jo, tak
To jsou jedny z takových těch zmiňovaných služeb, proč tohleto tedy nasazovat vůbec na weby. Ano, ano. A právě proto tedy Google vydal to svoje jako nařízení, nebo v podstatě jasně, protože v rámci těch systémů sám, no. Google sám ukládá hromadu sušenek, ale tak je teda nutno podotknout, že když zákonodárci v Bruselu tuto direktivu, tuto směrnici tehdy přijímali, tak v podstatě žádný AdSense ještě neexistoval. Ale pak, když jste tedy v té době už surfovali, tak si jistě pamatujete, že po tom přelomu století byl takový jako pamatuji si to, jako, že byla taková móda, že sušenky jsou zlo a budou se zakazovat, pak se přišlo na to, že bez sušenek to nemůže fungovat, tak to všichni přestali řešit. A teď se to tak trošku jako bumerang vrací a máme zase ty, bavíme se ne o sušenkách jako takových, ale o trackovacích sušenkách a těch zákeřích. No, má to takový dvě věci. Za prvý jako technické jako pozadí, že vlastně nejde jenom o ty cookies, že jo? Jde o jakoukoliv informaci a je taky krásný přesně, na každém z těch proužků se bavíme o cookies. A cookies je terminus technicus, je to prostě technologie, jedná se o HTTP cookies, je nějaká konkrétní technologie. Ale direktiva se týká, ta směrnice se týká jakékoliv informace, což můžou být flashové cookies, to možná ani mnozí neví, že FlashPair má taky svůj systém cookies, HTML5 má taky svůj systém cookies, tudíž ty weby, které zobrazují lištičku, souhlasíte s ukládáním cookies. To vlastně nesplňují, protože nezmiňují. Oni jsou dělají, respektive... splňují pak, když nepoužijí žádnou jinou technologii. Ale pak, když oni zobrazí lištičku, souhlasíte s ukládáním z cookies, ano, ne, ale zároveň budou používat třeba tu HTML5 storage technologii, která je mnohem pokročilejší než cookies, protože dokáže uložit mnohem více hodnot a je mnohem praktičnější než cookies dneska. A kdyby ty weby použili, tak vlastně poruší tu směrnici, protože na to už toho uživatele neupozorňuje, že ho upozorňuje jenom na cookies. Jo. No, tak to je jako jedna věc, která je na tom trošku taková, řekněme, sporná, že nejde jenom o cookies. Ano. A druhá věc, že to v podstatě teďka způsobilo to, že ten každý web v podstatě nás otravuje, obtěžuje tím, že nás vlastně vyskočí jako naprosto zbytečná hláška, protože to každý začíná ignorovat pro to množství. Ano. Navíc je to po každé jiná. Každý se to napíše, jak chce, ano. Po každé je to jiné. Každý bez tak hledá to tlačítko OK a se toho co nejrychleji zbaví, že jo? A děsí se toho, když na formátu je počítač, všechny kuky se mu smažou. A je to takové, něco takové, tak třeba si řekneš jako, nevím, reklama nebo podobně, to je jako zbytečný a třeba to na tebe bafne, ale ne, tak to má svůj smysl v tom, že v podstatě, že jo, živí ten web. Ale tohle to je taková věc, kterou v podstatě víš, že jako ten web to jako má, jako pokud tomu rozumíš, tak víš, že to prostě bez toho fungovat nemůže. Ano. A když tomu nerozumíš, tak stejně nevíš, o čem ten řádek tam je. Jo. Přesně tak. Takže naprosto postrádá smysl v podstatě. Ano, možná by bylo lepší, kdyby ta směrnice nevznikla tady v tom roce 2002, ale v roce 2015, tak by to bylo třeba omezené na nějaký konkrétní typ sušenek. Jo? Že třeba pak, když tento web používá nějaké trackovací sušenky, vysloveně sušenky, jejichž účelem je tě identifikovat na webu, tak ano, ty musíš souhlasit. Což si myslím, že by splňovalo v podstatě i ten účel z toho roku 2002, protože tehdy šlo opravdu o soukromí. Jo? A účelem té směrnice bylo to, aby uživatel byl chráněný, aby věděl dopředu, že se ho někdo snaží nějak monitorovat, sledovat. Tak to beru. Ale že prostě web použil sušenku, do které uložil nějakou proměnou, aby po refreshi stránky to nemusel třeba znovu vyplňovat, to mně přijde, že přece pro Boha na to nemusí nikdo. No, a je to takový. Je to takové úplně na nic. Myslím. Ano. A nejhorší na tom je to, ještě musím dopovědět tu myšlenku, nejhorší na tom je to, že třeba pak máš takový ty velký hostingový třeba blogovací služby typu Blogger, jo, a ty jdeš, kdyby to bylo aspoň tak, že to je per domain, jo, že prostě vlezu na první blogerový blog, který jsou všechny úplně stejný, protože to je na publikační platforma, tam to odklepnu a na dalším blogeru už mě to trvat nebude. Ne, já jdu na další blogerový blog a tam je to opět. Tam je docela velký projekt. Ano, takže to musíš furt likvidovat. A to je ještě takový to, že ta laická veřejnost třeba vůbec fakt neví, co je cookies. A teď, admin to dostal za úkol to prostě naimplementovat na web, jo, a ten tomu rozumí a vůbec je mu úplně jedno, jak to vypadá na tom webu, prostě to tam musel dát, protože musel, takže jo, to otravuje a nepřemýšlí nad tím textem. A je tam napsaný, ukládáme cookies, souhlasíte, OK, jo.
už vidím svoje rodiče, jak ví, co je kuky a jak klepají na OK. Ne, ti ano, tam, ano. To tam budou mít celou dobu, než přijdu teda já a odklepnu jim OK, ano. Aby se a to uložilo. Je na tom ještě krásný to, že jak, když jsem se teda díval, jak, jak to implementují v praxi někteří webmástři, tak někteří to berou, nebo to vnímají pouze jako notifikaci. Mm-hmm. To znamená, ukrádáme OK, tady klepni na OK, nebo tady máš návod, jak to zablokovat. Ale už implicitně používá ty cookies, ano. Jenom říká odklepni OK. Správně by to mělo být tak, že ještě dřív, než se první cookies uloží do tvýho počítače, ty to musíš odsouhlasit. To je úplně jednoznačně takhle zmíněné v té směrnici, jo. Ale takhle, řekl bych, dobrá polovina těch lišt vůbec nefunguje a oni prostě jsou, jsou notifikační. Ano, jo, tak ale je to trošku těžší udělat potom. Je jo? To, protože správně by to mělo být tak, že tam musí probíhat neustále kontrola jakýkoliv web, který ukládá cookies, jestli je ta cookies, která to povoluje, vůbec uložená na tom prožiči, takže jenže takhle to nikdo nedělá. Že jo? Každý to bere tak, zobrazím nějaký widget a si na to klepnu. Řeším, že? Ono se to samozřejmě pak blbě kontroluje lidé, nebo úředníci by museli dělat audity tady těch miliard a miliard webových stránek, jestli tu lištu implementují správně nebo ne. No, je to jedna z věcí, která si myslím, že zešla tady z Unie naprosto zbytečně ano. Doufám, že bude brzy zase zatracena. Ano. A řekneme jí pápa, definitivně. Nevím, teďka můžeme udělat pápa instalací doplňku, který to prostě jako bude ignorovat. Určitě jí bude hromada a takovou bych asi taky neinstaloval z vesela, ale možná to vyhně, možná to bude jedna z těch směrnic, kterou prostě, o které všichni budou vědět, že jako je platná, ale všichni budou ignorovat tak, jako ji ignorovali do posud. Hmm. Říkám, směrnice jako taková je platná už 12 let. No vidíš to. No nic, dáme si tedy čaj bez sušené kále, pro tentokrát už se rozloučíme. Ano. A budeme se těšit zase za týden, u týdne živě, na živě.cz. Ano. Ahoj! We'll be right back.